Strakonického dobrodruha Jakuba Páteckého alias Dudáka lákaly výšky a adrenalinové sporty. Dokladem toho jsou prezentované snímky na jeho autorské výstavě Dál a vejš. Jakub Pádecký ve svých 25 letech před více než rokem tragicky zahynul v Rumunsku. Stal se jednou z obětí nočního požáru chaty, v níž byl ubytován. Na vernisáži byl přítomen i jeho blízký kamarád Lukáš Kalivoda, který se s Jakubem seznámil ve 14 letech. A kamarád to byl boží. Opravdu pln energie, nikdy s ním nevázla řeč, vždycky byl pln elánu a měl chuť do života. Vzpomínám na něj ve dne v noci, dá se říct. No, jakmile mám možnost, tak se nejvzpomenu a podívám se, mám hodně videí s ním, takže pořád něco sjíždím. Jakub žil svůj život naplno a bez kompromisů. Každý skok je krátký, každá skála nízká, každý kopec málo strmý. Koukejme se na život s nadhledem a držme se hesla Dál a vejš. Přiblížil jeho životní filozofii v prologu výstavy jeden z jeho dalších kamarádů. Výstava v Želivské ulici potrvá do 24. dubna.